Hledáte startovací bydlení, investiční příležitost nebo byt, který si upravíte podle sebe? V Zábrdovicích, jen pár minut od centra Brna, pro vás mám byt 1+1 ve zděném domě s podlahovou plochou 39 m². Byt se nachází v přízemí udržovaného bytového domu. Hlavní obytná místnost je světlá a klidná, orientovaná do ulice. Díky své velikosti nabízí dost prostoru pro obývací zónu i klidný spánek. Kuchyně je samostatná a má své vlastní okno. Pokud preferujete otevřenější dispozici, můžete ji propojit s obývákem. Koupelna s toaletou je v původním, ale funkčním stavu. K bytu patří sklep o výměře 2 m² a za domem společná zahrada. V pěší vzdálenosti je park Lužánky i Šreberovy zahrádky a v okolí najdete vše potřebné, obchody, služby i restaurace. Byt má jasný potenciál, jak pro vlastní bydlení, nebo jako chytrá investice. V současné době je byt pronajatý a v nájmu můžete pokračovat. Zaujalo vás to? Zavolejte mi, Michal Švec, realitní makléř.